Michaela Němečková, Natálie Rolová, Barbora Chládková a Michaela Ferencová. Hlavní sudí dnešního zápasu bude Katka Hrušková, na čarách jí budou asistovat Markéta Bartoníčková a Barbora Lafarová. Delegátem zápasu je Libor Zeman. Vše je připraveno k tomu, aby dnes mohl začít poslední zápas 13. kola Fortuna ligy žen mezi Slovanem Liberec a Lokomotivou Brno Horní Heršpice. Jako první u balónu je Monika Hlaváčová. První kombinace hostujícího týmu příliš nevyšla po pravé straně a tak můžou hrát hráčky Liberce. No a první nepříjemný střet hned v úvodu utkání, na kterém se ocitla se sedmičkou Tereza Černá, ale vypadá to, že bude v pořádku a bude moci pokračovat. A tak mohou rozehrávat domácí hráčky, konkrétně Denisa Tenkrátová má na kopačkách míč. První přihrávka za obranu, která ale neprošla. Hrát může opět hráčky Brna. Těžký míč, se kterým si nedokázala poradit s 11. Kristýna Příkazká. Ale i spoluhráčky zatím drží balon. Dokázali na polovině hřiště získat míč a budou i rozehrávat standardní situaci, kterou si vezme na starosti Karolína Pavlíčková. Ta nakopává balón, tady bude Anna Dlasková. Ještě bude pokračovat v té akci Jelena Ješková. Rumančíková ovšem ztrácí balon a teď můžou dopředu po pravé straně s balonem Anna Dlasková, která vyváží balón, už je na hranici pokutové 16. Výborný balon před stoperkyně, ale tam zasáhla s pětkou Karolína Pavlíčková, která dokázala balon zablokovat alespoň na rohový kop. Uvidíme tak první standardku. Velmi dobrá práce Anny Dlaskové, která jednoznačně ukazuje, že zkušeností má na rozdávání. Je to jedna z těch nejzkušenějších hráček v týmu trenéra Jiřího Kajzra. Černá rozehrává standardku, která propadla pokutovým územím, nikdo ji nezasáhl, ještě může pokračovat s osmičkou Aneta Burjánová. Ovšem s míčem vycestovala mimo hřiště, takže výhoda pro Brno, které může rozehrávat. Hlavní sudí Katka Hrušková ještě posune rozehrávající Denisu Haklovou. Tenhle balon projde až za obránkyni Liberce, ale tam budou právě jenom domácí hráčky, konkrétně Denisa Tenkrátová s Anetou Surovou. A právě druhá zmiňovaná teď rozjíždí další akci domácího týmu. Další autové vhazování na půlící čáře obstará Kateřina Marcinková. Denisa Haklová si opět vezme balon do své správy. Ne, tak pardon, to je s 27. Jelena Ješková, která bude vhazovat. Další propadlý balon, který se dostane pouze na kopačky domácích hráček. Hrát tak může golmanka Tereza Fuchsová. Tenkrátová vyváží balon. Bude z toho diagonální nákop na Ivanu Kantárskou. Černá sklepává balón na Šušolovou. Opět Tenkrátová u míče. Dlasková se hlásí. Tenkrátová chtěla posílat kolmou přihrávku na náběhu Dlaskové. Ta se ale dostala nakonec k balónu a pěkně protlačila balón na 20 Anešku Marinskou, která centruje na zadní tyčku. Tam je ale připravená Ješková ještě z druhé vlny. Se snaží zakončovat Aneta Burjánová, ale k míči nepustili hráčky Brna, které pouze odkopávají balón mimo nebezpečí pokutové 16. Další balón do 16 a zase hodně nepříjemný balón
Tam se šplhala nahoru Ivana Kantářská. Šance pro Brno na rychlý break, ale skvěle zastavila. S číslem 3 Kateřina Marcinková nedala příliš šanci v tomhle ohledu Veronice Sladké. A další kontr v podání Liberce, který se do toho chce opřít hned v úvodu, což asi není úplně divu. Další dobrý zásah Karolíny Pavlíčkové, který znamená roh pro Liberec. Tohle je dobrý balon, nicméně hráčky Brna dokázali odolat a tenhle zakončený míč končí na té zadní síti za bránou. Žádnou práci nebude mít Nela Hrazdilová v bráně Lokomotivy Brno. 5 minut zápasu máme za sebou, zatím sledujeme víceméně v těch prvních minutách obrazovou převahu domácích hráček. Další lacino odevzdaný balon pro liberecké hráčky. Rozehrávat může Marcinková, to je vhazování. Fuchsová. Surová. A po ní Škerdová, která ale ztrácí míč. Balon se opět ocitá ve správě domácí golmanky. Velice často se Liberec upíná k tomu, že začíná ty rozhrávky u stoperkyně Denisy Tenkrátové. Teď se hodně stáhla Aneta Burianová, ale by mohla vysunout Tenkrátová Dlaskovou, která si zaběhla po pravé straně a Dlasková zase posílá centr na přední tyč, tam ale teď chybělo více modrých dresů. Velmi pozdě tam teď byly hráčky Slovanu Liberec, konkrétně asi Ivana Kantářská, která se tam nedostala včas. A pak také Tereza Černá s Anou Sofí Škerdovou. Každopádně bude to další roh v podání domácích fotbalistek. Domácí hráčky to ovšem u rohového praporku příliš nevymysleli a tak ztrácí balon, což je šance pro Lokomotivu Brno. Rozehrávat bude s 27. Jolana Ješková. Teď se zase Jolana Ješková nachází na levé straně, před malou chvíli byla napravo. Hodně variabilní mi přijde teď v prvních minutách obranná fáze hostujícího týmu. Hlavně s přihlédnutím na to, že hlavně kraje Denisa Haklová a Jolana Ješková se výrazně mění. Uvidíme, jak to bude v dalším průběhu zápasu. Teď ovšem Ruslerová jako kapitánka nakopává balon směrem dopředu. Tohle je míč, který ale pouze propadne zase k Tenkrátové, která bude spolíhat při rozehrávce na svou golmanku Fuchsovou. A hra už jde po levé straně. Rumančíková. Po dlouhé době teď Brno má šanci něco ukázat. Tohle nebyl faul a Rumančíková může do 16. Ještě se jí tam nabízela se 16. Monika Hlaváčová. Skvělá práce teď od Jolany Ješkové, která zastavila přihrávku Dlaskové. Dává možnost k repete v podání Lokomotivy Brno. Ješková rychle vhodila balon na plochu. Hlaváčová může otočit hru. Otáčí na Anetu Tomanovou, která se prodírá hromadou modrých dresů. Zatím neúspěšně, ale míč se ještě vrátil
do zajímavé situace, nicméně Veronika Sladká, která se trefila v tom posledním utkání s Viktorkou Plzeň, zaznamenala ten jediný gól Brna při prohře 3-1. A vlastně po zásluze dneska hraje v základní sestavě klasické křídlo Lucie Lišková. Dneska odpočívá pouze na lavici náhradnic. Přestože tahle velmi zkušená hráčka, dlouholetá hráčka Lokomotivy Brno, většinou nastupuje v základní sestavě, tak nastoupila vlastně i v tom zápase s Viktorkou Plzeň. Dnes pouze začíná na lavičce náhradnic. Tady se ale bude pískat. Zajímavá situace, kdy byla sfaulovaná Kristýna Příkazká. Jednoznačný faul v podání Marcinkové, která tam nechala nohu. No a Příkazká společně s Anetou Tomanovou, mám pocit, budou zkoušet pokusit rozehrát tuhle standardku. Ne, tak to je Andrea Holá, která bude rozehrávat. Příliš moc toho nebylo a tak je tu šance na break pro Liberec. Štěstí, Olena Ješková zvládla tenhle návrat zpět. Tlasková zavřela všechny možné cesty po lajně. Andrea Hola skvěle se teď vyhnula a rozdává balon na Rumančíkovou, která je rychlá a namířila si to do vápna. Lucia Rumančíková, zajímavý míč do malého vápna, který prošel Fuchsové a musela za ní zasahovat v podstatě na brankové čáře Aneta Surová. Teď Černá proti dvojci stoperek Brna. Vybojovala míč pro Škerdovou. Marinská napravo, volno pro Kantárskou. Kantárské, zajímavý míč a první velká šance Liberce, která končí gólem. A prosazuje se s číslem 8. Aneta Buriánová. Perfektní náběh, ale hlavně perfektní centr v podání 17. Ivany Kantárské. Ta si to krásně vyhodnotila, jednoduchý rohlíček před stoperky Brna. A následně přesné zakončení. Takzvaně mezi nohy v podání Buriánové. Liberec se ujímá vedení a docela zajímavé je to v tom, že se ujímá vedení po pasáži, kdy nejvíc vystrčila růžky hostující skvadra. Ale opět jako několikrát v soutěži Fortuna ligy se ukazuje, že jakmile outsider se snaží to trochu otevřít, jít dopředu, být ofenzivní, tak pak najednou se zapomene na zadní vrátka a favoriti, jako je Liberec, Slovácko, Sparta, Slavie, tak většinou ty breaky umí sehrát tak skvěle, že to končí většinou brankou. Teď to předvedla právě Aneta Burionová společně s Ivanou Kantárskou. Na druhou stranu Brno to může opravdu velmi mrzet, protože ta šance Rumančíkové z před malé chvíli vypadala nadějně. Aneta Tomanová se teď provinila proti pravidlům. Tenkrátová.
Haklová bude muset spěchat dozadu, možná zbytečně teď brankářka Brna šla ven z brány po tomhle míči. Naštěstí Ruslerová ještě dokázala tenhle míč odehrát mimo pokutové území. Tlasková jenom zkontroluje balon, který přejde za autovou čáru. Rozehrávka na Marinskou. Surová. Po ní Marcinková. Šušolová zkomplikovala si situaci a toho můžou využít. Hráčky Brna zase rychlonohá Rumančíková, která umí zatáhnout balon po lajně. Teď to udělala ideálně. Podržela balon, podívala se, napravo má Veroniku Sladkou, která bude pálit z dálky, vzala to na sebe. Tahle střela ale neměla gólové parametry a tak rozehrávat bude od brány opět golmanka Tereza Fuchsová. A ještě jednou uvidíme tu šanci Rumančíkové, která v podstatě šajtlí se snažila hledat nějakou svoji spoluhráčku na malém vápně. Fuchsová si nepřipsala úplně jistý zákrok a zaskakovat musela za ní Surová. Dobře to dopadlo pro domácí Liberec, navíc v protiakce hned byla vstřelena branka, která vedla k první změně skóre v tomhle zápase. Černá. Proti ní opět Pavlíčková. Úspěšná byla brněnská obránkyně. Ale Liberec bude alespoň vhazovat v prostoru úrohového praporku. Valentína Šušolová se nabízela teď jako ta klasická rozehrávačka. Andrea Holá teď dobrou práci odvedla. Ale těžké pro Hlaváčovou. Obrana Liberce opět zapracovala dozadu velmi dobře. Surová, její nákop po lajně, který hledá Terezu Černou. Tereza Černá, její dobrý balon. Ruslerová musela vyrůst v pokutovém území. Hrát už může Rumančíková, tenhle odvrácený balón. Dobrý balón na střed pole, kde si řekla o míč Andrea Holá. Haklová. Veronika Sladká může pokračovat směrem dopředu. Má tam teď dost prostoru, někým neatakovaná. Zajímavý balón. O míč se hlásila Kristýna Příkazská, ale nedostala ideální přihrávku za obranu. Trenérka Petra Houtková zmiňovala v předzápasovém rozhovoru, že naordinovala svému týmu hluboký obranný blok, z kterého by mohli vycházet do nějakých protiútoků. Zatím si myslím, že víceméně se to daří, akorát když se Brno odhodlá do nějakého takového protiútoku a ofenzivní akce, tak většinou Liberec se dokáže rychle vracet za míč, v podstatě celé mužstvo. A i přesto, že Brno se dokáže pak udržet na míči a případně ztratí balon v nějaké situaci na ofenzivní polovině, tak pak má spíše problémy s tím návratem hostující tým. A vlastně tuhletu situaci jsme viděli při prvním trefě tohoto zápasu. Hodně Ješková, Razdilová. Ruslerová se podívala, kde má hráčku. No, nebylo to uděláno špatně, akorát si myslím, že teď Ješková svým pohybem a to, kam se nabízela, nepomohla příliš Ruslerové. Takže pokračovat mohou hráčky Liberce. Tohle byla hodně špatná přihrávka od Šošolové. Valentína Šušolová, Marcinková. Otočení hry na Tenkrátovou.
Tenkrátová. To je dobrý balon za obranu na Terezu Černou, tam může zakončovat. Ale myslím, že sama si od toho představovala mnohem víc, než byl nakonec ten finální pokus. 20 minut za námi, stav 1-0 pro domácí Liberec. Zatím pouze potvrzuje to, že domácí jsou favority tohoto zápasu. Liberec samozřejmě potřebuje tenhle zápas vyhrát, aby se přiblížil opět ke Slovácku, které má momentálně 5 bodů náskok. Samozřejmě je tam ten zápas v Dobru, který hrajou hráčky Liberce právě teď. Ale vzhledem k tomu nepříliš úplně povedenému startu, leč trenér Kaiser to zmiňoval, že to byly těžké zápasy se Spartou, se Slaví. Samozřejmě i ten v poháru, který si myslím, že Liberci víceméně vyšel, když prohrával 2-0. Nakonec v jednu chvíli to bylo 2-2, Liberec se skvěle do toho zápasu vrátil, ale Spartanky zkrátka když zapnuli zase na nejvyšší obrátky, tak ten zápas dokázali během pár minut zase vrátit na svoji stranu. Ale Liberec se rozhodně v tom zápase neměl za co stydět. Je pravda, že horší utkání se hrály hráčky Jiřího Kaisera proti Pardubicím, myslím, že v tu chvíli poslední tým tabulky měli s ním velké problémy. Teď je tady ale dobrý centr do 16. Teď jsme opravdu v pasáži, kdy Brno se opravdu horko těžko dostává z vlastní poloviny. Burjánova. Dlasková špatná přihrávka, kterou sbírá Ješková, nicméně Brno dalo šanci se udržet, dalo šanci Liberci udržet se na útočné polovině. Surová. Skvělá práce teď od Haklové, která vystihla přihrávku, vystoupila včas. A dokonce vybojovali teď hráčky Brna balon pro své mužstvo. No, když jsme tady mluvili o Liberci a jeho postavení v tabulce, i jak jsou pro něj důležité body do konce základní části, leč Liberec už se nemusí obávat toho, že by hrál ve skupině o sestup, to určitě ne, tam v tomhle ohledu má nahráno. Tak na druhé straně jeho dnešní soupeř, Lokomotiva Brno, který i díky tomu včerejšímu vítězství Pardubic nad FC Prahou spadl až na 7. místo, tedy předposlední příčku a je jenom pouze bod od sestupu. Takže v tom dalším utkání, které nás čeká příští víkend mezi FC Prahou a Lokomotivou Brnou, pokud dnes tým Petry Houtkové nezíská ani bod, tak to bude opravdu, řekl bych, vyhecované se vším všudy. Tam půjde o hodně jít vlastně do té nadstavby v té skupině o sestup, alespoň z předposledního místa, když to řekneme opravdu s velkou útěchou. Ale samozřejmě těch týmů je tam namočeno víc, Pardubice jsou jenom 2 body od sestupu. Ta včerejší výhra jim určitě morálně pomohla. Mnohem lépe se mohou cítit v Plzni, kde z 10 body mají 5bodový náskok, ale všechno rozhodnou jednoznačně ty zápasy ve skupině o sestup, které budou klíčové pro finální podobu celé tabulky Fortuna ligy žen. A rozhodnou o tom, kdo se bude pakovat z nejvyšší soutěže. Tohle je dobrý balón, Tereza Černá v náběhu, ale s ní se poctivě vrátila Tereza Ruslerová.
Marcinková. Po ní Surová s Tenkrátovou. Klasický obrázek prvních 25 minut, kdy Liberec trpělivě kombinuje mezi těmito dvěma obránkyněmi a chystá si ty akce směrem dopředu. Tenkrátová teď zareagovala na to, jak si Dlasková řekla o balón. Ta ale musela podstoupit těžký souboj. S Johanou Ježkovou ta jí nic nedaruje zatím v těch prvních 25 minutách. Protože Johana Ježková je v tomhle ohledu ročník 2003 oproti Aně Dlaskové, která je velmi zkušenou hráčkou ročníku 95, tak Ježková se toho rozhodně nebojí. Ruslerová. Velmi dobře, jenže míč propadl. Naštěstí pro Brno. Teď Anežka Marinská nedokázala ideálně zamířit. Trefila přesně prostředek brány, kde byla připravená Nela Hrazdilová. Ale dobrou práci tam zase odváděla Tereza Ruslerová, kapitánka hostujícího týmu, se tam rvala jako lvice. Burianová první na míči. 5. Aneta Burianová, ale výborně také Pavlíčková. Tohle je možnost pro Příkazko a také Rumančíkovou, která zase prohání Anu Dlaskovou. Ta s ní má rychlostně tím problém. Rumančíkové, dobrý balón! Jenže Veronika Sladká se nedokázala ideálně nastavit na to, aby mohla jakýmkoliv způsobem ohrozit bránu Fuchsové. Ale tohle jednoznačně je možnost pro Lokomotivu Brno. Myslím, že tohle musí vypozorovat i trenérka Brna Petra Houtková. Ta levá strana a rychlost Lucie Romančíkové proti Aně Dlaskové funguje. Už tam bylo několikrát to zatažení po lajně v rychlosti, následný balon pod sebe nebo do vápna a to dělalo problém Liberci. To je cesta. Ale samozřejmě cesta je také neinkasovat a teď se řítí opět do pokutového území Anna Dlasková. Zase skvělý návrat Jolany Ježkové, která na poslední chvíli šáhla špičkou boty do toho centru a zamezila další nebezpečí před brankou Hrazdilové. Ježková. Moc dlouho se brněnské hráčky neohřívají na balónu, to je zatím asi největší problém. Na druhou stranu reakce po ztrátě balónu v podání domácích fotbalistech je opravdu příkladná. Tohle bude faul. Ruslerová. Dobře se jí nabídla Hlaváčová, Ježková. Nalevo zase Lucia Rumančíková. Tentokrát neviděla cestu přes dvě hráčky Liberce. Tak nakonec Ježková to vzala za ní, nacentrovala balon do 16. Ještě Hlaváčová, proti ní Tereza Černá v tvrdém souboji. A může pokračovat dál, tohle byl faul, nicméně hráčky Liberce dostávají výhodu. A spěchat dopředu už může s 27. Anna Sofie Škerdová z levé strany. Navádí si balon do středu. Ale tam jí vystavilo stopku duo. Aneta Tomanová společně s Monikou Hlaváčovou. Jenže žlutá karta.
mám pocit, že Denisa Haklová je tou, která byla v tomhle případě potrestána. Přestože trefila první balon, tak nepříjemně zajela do Škerdové. A hlavní sudí Katka Hrušková to vyhodnotila jako nebezpečnou hru. Takže proto ta žlutá karta. Vůbec první v tomhle zápase po půl hodině hry tady v Doubí u Liberce na umělé trávě, kde Liberec hostí Lokomotivu Brno a také zatím průběžný stav 1-0 po trefě Anety Burianové. Standardka z nějakých 25, možná i 30 metrů od brány Hrasdělové. Těžko říct, jestli se to dá považovat na místo, ze kterého lze ohrozit přímo bránu Nely Hrasdělové. Balonu je tam se šestkou Denisa Tenkrátová. Nakonec rozehrávka s přistrčením, Tenkrátová ještě udělala 2 kličky, až poté zakončila, ale její střela byla nepřesná. Andrea Hola. Výborně se dokázala zorientovat, podržet chvíli balon, pak už to bylo trošku horší. Hráčky Brna opět ztratili míč a dávají příležitost domácím fotbalistkám. Tenkrátová Dlasková. Dlasková bude hrát po léně. To je Marinská, která se žene za balonem, ale u toho bude první Ruslerová. No, udělala si to složité, teď musí dávat pozor, aby nefaulovala v pokutovém území. Dobře se ale vrátila Aneta Tomanová. Teď Andrea Hola. Opět dobrá práce. Rumančíková to může zase rozběhnout po léně. Burianová se tam vrací, ale Rumančíková má dlouhé nohy, navíc je rychlá. Teď se proti ní stáhla vysoká Tenkrátová. Rumančíková to udělala ideálně. Hola ještě dává doprava. Stihne to Veronika Sladká. Dokázala zaseknout míč. Ale Marcinková ji nepustila do pokutového území. Pak ještě sama měla příhodu s balónem. Ale teď stojící hráčky dokázali sevřít Liberec kolem pokutového území. Ježková. Ne, Dlasková si na ní počkala. Tentokrát ten souboj vyšel mnohem lépe pro hráčku Liberce. Tak pardon, to je se 17. Ivana Kantarská, která se hodně zasunula dozadu. Nabízí se jí Tereza Černá, která má dost prostoru na to, aby mohla odcentrovat. Možná příliš uspěcháno teď v podání Terezy Černé. Měla dost prostoru, nikým neatakovaná. Mohla si pořádně rozmyslet, kam pošle centr. Zvolila centr z první. Další ztráta. Veronika Sladká byla hlavní příčinou této ztráty. No a rovnou dostává balon za obranu, ale tady bude připravená obránkyně Surová. Tenkrátová také jedna z těch zkušenějších hráček.
Surová. Marcinková. Zahraje si také Fuchsová. Burianová, Tereza Černá proti Ruslerové, byl hodně tvrdý souboj. To se dalo podle mě i pískat, protože Tereza Černá vůbec nechtěla hrát balon, ale spíš hráčku Brna. Tereza Černá. Skvělý, teď pod nohy vletěla Ruslerová, znovu Tereza Černá centruje a na hranici vápna je připravená střílet. Řekl bych, že to byla Valentína Šušolová, ale přišlo mi, že teď kapitánka Liberce až příliš vymýšlela, ještě chtěla hledat napravo Dlaskovou. Liberec se připravil o možnost střelit další branku. Razdilová bude odkopávat od brany. Skvělá práce teď od Anety Tomanové, což dává šanci Lokomotivě Brno a navíc faulovaná Kristýna Příkazská. V prostoru, ze kterého se dá zahrát dobrá standardka do vápna. Burianová to byla, která ji povalila k zemi. No, je pravda, že ty protesty ze strany Burianové byly legitimní, protože toho kontaktu tam úplně moc nebylo na Kristýnu Příkazkou. Každopádně hlavní sudí si to vyhodnotila jako faul. To už musíme respektovat. A teď je tu samozřejmě situace, kterou bude rozehrávat Jolana Ješková. No a zase, situace, kterou jsem říkal. Ofenzivní fáze Brna a najednou nepříjemný break, který může opravdu být smrtící. Naštěstí pro Brno to dobře dopadlo, navíc i pískaný faul. Denisa Haklová ještě dostává lehké upozornění na rychlou rozehrávku. Měla by si dávat pozor, už má žlutou kartu na svém kontě. Tereza Ruslerová bude rozehrávat standardku z vlastní poloviny. Asi se teď nedá dělat víc, než rozehrát dlouhý nákop. Dlasková nechala propadnout balon, možná hodně zbytečně. A Romančíková se tohohle souboje nezalekla. A bude to vhazování pro hostující hráčky. Ješková. Tomanové propadl balon za záda, takže ho odehrála okamžitě Tenkrátová. Pavlíčková. Razdilová nakopne zpátky na útočnou povolovinu. Tohle už byl balon, který se nacházel v autovém zámezí. Tereza Černá operuje u rohového praporku. Marcinková pošle dlouhý balon do 16, tam si ho dokonce i našla. Ivana Kantárská, dopředu teď mohou hráčky Brna, výborně Tenkrátová, ale také skvěle Příkazská, která obrala o balon Tenkrátovou. Škoda, že z toho nebylo něco víc směrem dopředu, protože se to nabízelo. Valentína Šušolová.
Šušolová, dobrá diagonála, výborně Haklová, která alespoň balon protečovala do zámezí. Nedala tak šanci v náběhu Vaně Kantárské. Tenkrátová. Kantárská. Balon, který jde do 16. Ještě ho stihne, na druhé straně Škerdová. To zkouší individuálně, zatím se neprosadila a teď může dopředu. Veronika Sladká, jenže nenajde nikoho vepředu. Bohužel Kristýna Příkazka nebyla vůbec v prostoru, kam letěl balon. Tenkrátová, po ní Šušolová. Kapitánka Liberce zatím není tolik vidět. Nicméně ona je tam také trošku na jinou práci než třeba Burianová, která už si připsala branku v tom dnešním utkání. Slovenská reprezentantka už má na svém kontě 21 startů za slovenskou reprezentaci. Od roku 2016 hájí barvy Slovanu Liberec. Chvíli si také vyzkoušela angažmá ve Slávii, a to mezi lety 2015 a 2016. Od té doby ale je loajální týmu ze severu Čech. Co jsme možná nezmiňovali, je to, že Liberci v tom dnešním utkání chybí až 8 hráček kvůli zranění. Je to poměrně dost, nicméně v tom dnešním zápase to zase tolik vidět není. Mladu Liberec víceméně dominuje. Asi jen to skóre zatím není tak vysoké, jak by se dalo čekat. Připomínám, že poslední vzájemný zápas, ten na podzim, Brno prohrálo 0-5. V tom zápase se prosadila například zraněná Šubertová, Skálová, Sováková. No a z dnešních hráček, které jsou na hřišti, se prosadila pouze Tereza Černá. Takže víceméně můžeme říct, že ten stav 1-0 je zatím asi zklamáním pro Liberec. Samozřejmě je na dobré cestě pro 3 body. Ale těch šancí, že by bylo jak máku, to úplně ne. Spíš jako šafránu. Liberec obrazně má větší kvalitu, je víc na míči. To statisticky asi můžeme i podložit, ale co se týče nějakých šancí, obřích tutovek, které třeba nebyly proměněny, to zase tam toho moc nebylo. A kromě vlastně té gólové situace, kterou proměnila Aneta Burianová, tak potom už tam byla snad jenom Anežka Marinská, která zakončovala doprostřed brány, ale jinak opravdu toho moc Liberec v pokutovém území neměl. Tam už se blíží konec první půle, 44. minuta. Teď už odbyla 45. Protože nastavovat se nebude vůbec nic. Sudí Katka Hrušková právě teď ukončila prvních 45 minut zápasu. My jsme viděli víceméně hru
z jedné strany, to znamená se Slovanu Liberec, a právě domácí tým okořenil tuhle obrazovou převahu alespoň jedním gólem do sítě Brna a trefila se právě Aneta Burianová, která se trefila přesně mezi nohy Nelly Hrazdilové po krásném centru ze strany od Ivany Kantarské. Slovan Liberec tak vede 1-0 na domácí půdě tady v Doubí v posledním zápase 13. kola. Je na dobré cestě za 3 body, nicméně Lokomotiva Brno ukázala určité směry, kudy se vydat do druhé půle. Kudy by to mohlo jít, například po straně Lucie Romančíkové, kde Liberec měl několikrát problémy, ale uvidíme, jak se podaří hostům ještě zareagovat na nepříznivý stav a jak se popere Liberec s tím, že zatím se mu nedaří v koncovce. Ode mě zatím vše z první půle, užijte si poločase. Dobrý den, zdravím vás zpět u obrazovek při začátku druhého poločasu zápasu mezi Slovanem Liberec a Lokomotivou Brno Horní Heršpice v rámci 13. kola nejvyšší ligy žen. Vypadá to, že ani na jedné straně se nic neměnilo, co se týče sestavy, takže všechny hráčky zůstávají i v druhém poločase. Sestavy jsou nezměněny, můžeme tedy začít. Po prvním poločase tedy Slovan Liberec vede 1-0 po zásluze Anety Burianové, která využila rychlý kontr a po přihrávce Kantárské se prosadila mezi nohami Hrazdilové. To byl zatím jediný gólový moment tohoto zápasu, tady v Doubí u Liberce. Tak doufejme, že druhý poločas tam přinese větší gólové hody. Marcinková se teď přihlásila o balón, diagonální míč od Tenkrátové, ale nedorazil na místo určení. No, teď na hrací ploše zůstala ležet Karolína Pavlíčková. A tam to vypadá možná i na něco vážnějšího. Karolína Pavlíčková se drží za koleno. No, to je otázka, co se tam přihodilo, možná... Tak jak k celé té situaci došlo? Karolína Pavlíčková odkopávala, no a asi tam byl střet kolen. Tak doufejme, že to nebude nic vážného, že to je jenom naražené. Protože by to měly být třeba například kolenní vazy, tak to není dobrá zpráva pro Lokomotivu Brno Horní Heršpice. Ale Karolína Pavlíčková vypadá, že to zvládne. No každopádně Terezie Novotná se alespoň prozatím připravila, kdyby náhodou se něco stalo a musela být do hry, tak už se rozcvičuje za postranní lajnou. Lasková. Tady bude Ruslerová. Příliš si nerozuměla teď s Johanou Ješkovou. Pouhé odevzdání do autu v podání Brna. Burianová. Nabízí se jí kapitánka Šušolová. Zase velké nepochopení v rámci libereckého týmu. Šušolová tak nějak nazdař Bůh nakopla balón, s kterým nikdo v modrých dresech nepočítal. No, Pavlíčková stále za postranní lajnou ošetřovaná, takže Lokomotiva Brno stále pouze v 10. Tohle faul nebude, jak ukazuje Katka Hrušková. A navíc je tady teď možnost. Výborná práce Ruslerové, která šla do skluzu. Odvrátila na rohový kop. Ivana Kantarská, která
dostala balon do strany, mohla prosadit, ale proti byla obránkyně Brna. No tak uvidíme, jestli na hrací plochu půjde Terezie Novotná. No pravděpodobně asi ano, protože Terezie Novotná už si připravuje chrániče. Takže je opravdu možné, že Pavlíčková to asi nedá, protože ten její pohyb není úplně ideální. Neustále kulhá na tu nohu, takže pravděpodobně dojde ke střídání. Ješkové autové vhazování, které propadlo k Tenkrátové. Burjanová. Tenkrátová. No, nechala balon teď na pravé straně, což se podle mě úplně nehodilo, protože pravá strana byla ucpaná. Chtělo to otočit přes Surovou, to se nestalo. Liberec ale zůstává u balónu na útočné polovině, takže nemusí nějak smutnit. Naopak přerušení hry využije hostující Brno, které vystřídá. Ze hřiště tedy půjde Karolína Pavlíčková, která po tom souboji s jednou z hráček z Liberce už prostě nemůže, bude muset vystřídat. A na její místo přijde již zmiňovaná s číslem 2 Terezie Novotná. A postaví se přesně tam, kde hrála Karolína Pavlíčková, tady v tomhle případě kus za kus. Petra Houtková nebude se sestavou nějak míchat. Lasková naznačila, následně zkazila přihrávku, což je možnost pro hosty z Brna. Aneta Tomanová, po ní Andrea Holá, která ale ztratila míč. No, Kantárská teď míří dopředu, chtěla zvolit Šušolovou, ale celou situaci přečetla dobře Denisa Haklová. Balon odvrácený až na polovinu Liberce, hrát může Tenkrátová, po ní Surová. Zajímavý balon za obranu, který šel ale na paty Tereze Černé. Razdělová tak nemá problém. No zatím pokračujeme v nastoleném tempu z prvního poločasu, to znamená herní převaha Liberce, nicméně na šance hodně skoupé. Kdybychom to třeba mohli srovnat s tím zápasem ze včera mezi Pardubicemi a FC Prahou, tak tam opravdu Pardubice měli spoustu šancí. Řekl bych, že Liberec tak trochu navazuje na ten zápas s Pardubicemi, kdy také dokázal střelit pouze jedinou branku v zápase. Na druhou stranu Pardubice tam odvedli skvělou obrannou práci. Co teď Rumančíková? Ta umí tyhle momenty a tyčka! Zazvonila za Fuchsovou, teď měl Liberec velké štěstí, veliká smůla na druhou stranu pro Brno, které se mohlo vrátit do tohohle zápasu. A navíc je to zase break, to, co jsem zmiňoval již v prvním poločase. Burjanová vede balon po pravé straně a centruje. A Novotná se poprvé zaskvěla obranným zákrokem. Ješková, tohle ale odevzdaný balón na kopačky Tenkrátové. A pokračovat může Liberec. Marcinková, po ní Surová. Zajímavý balon za obranu, ale Ruslerová zkušeně hlavou
do rukavic Hrazdělové. A teď se podíváme. Půjdeme po stopách té šance, kdy Rumančíková opět zatáhla levačkou, našla tečovaný balon a byla to s 11. Kristýna Příkazská, která mohla vyrovnat, ale trefila pouze přední tyčku. To byla veliká šance, zatím největší na straně hostů. A chybělo opravdu malinko. Fuchsová. Tinkrátová, Dlasková. Přidávka jí nevyšla po pravé straně, může ale vhazová, Šušolová. Dlasková zkazila. Myslím, že ten její zápas se jí úplně nedaří, že Jolana Ježková jí poměrně vyrovnanou soupeřkou na lajně. A pokud se Jolana Ježková nezapomene někde vepředu při útočných choutkách, tak víceméně Dlasková neprochází přes tuhle levou bekyni Lokomotivy Brno. Slarová zase nenechala hrát Terezu Černou, ta má velké problémy vepředu, moc se nedostává do žádných šancí. Je to i důsledek toho, jak natěsno u ní je Tereza Ruslerová, kapitánka hostujícího týmu. Myslím, že z toho Brno těží, že opravdu Liberec nemá moc šancí. Rumančíková, Sladká, Tomanová to zkusí z dálky. Jenže střela byla stečovaná a to už nebyl problém pro Fuchsovou. Tenhle balon bude příliš dlouhý pro Burianovou. Pázovat bude opět Jolana Ježková. Která je od roku 2022 hráčkou Lokomotiva Brno. Teprve 21 let je Jolaně Ježkové, velmi mladá hráčka tohoto moravského klubu. Když přišla do Brna, tak hrála také na Slovácku, teď ovšem zajímavá možnost zase pro Brno. Dopředu se chystala Sladká, ale nedostala se k míči tak, jak by potřebovala. Teď dobře. Škerdová. No a teď zajímavý moment. Přímo u nás u komentátorského stanoviště, kdy se obě hráčky obou mužstev dohadovali o tom, co se vlastně bude pískat zavazování, jestli pro Liberec nebo pro Lokomotivu Brno. Nakonec z toho vyšla po sklidnění emocí právě hostující tým. No a Hrazdělová teď vlastně si připisuje dobrý zákrok, přestože jí balon nepříjemně trefil do obličeje, nečekaně. Tak v podstatě krásná práce. No, Hrazdělová to měla těžké, těsně před ní. Jí ten balon nafackoval. A myslím si, že Nela Hrazdělová bude v pořádku. No, důležitý zákrok, protože tam si myslím, že by to jinak skončilo v síti. V podstatě s nasazením vlastního zdraví teď zabránila gólu, který by Liberec dokázal odstoupit už na rozdíl 2 branek. Tereza Černá bude rozehrávat rohový kop.
Tlasková ještě prodlužuje. Brno se ubránilo, odkopává až na polovinu hřiště, kde je Marcinková. Tohle je ale špatná rozehrávka a Lucie Rumančíková zase může nastartovat svoje dlouhé a hlavně rychlé nohy. Rumančíková, po ní Hlaváčová, ještě Tomanová, tohle bylo na paty, takže hrát může v tomhle případě Příkazka, ale ta ztratila balon před pokutovým územím. Výborná práce Haklové, ale tady už je zase Burianová, která uklidnila celou situaci z pohledu Liberce. Za chvilku máme za sebou už hodinku hry, stále trvá ten jednogólový rozdíl mezi Libercem a Brnem. No, v druhém poločase jsme viděli, kudy vede cesta pro Lokomotivu Brno. A je to ta zmiňovaná levá strana, která dneska má výrazné problémy na straně Liberce. A zase Lucie Rumančíková, ta prostě umí. Rumančíková teď může sama dát branku, ale trestu hodně to teď vyřešila. Tohle se dalo klidně zakončit. Jakoby vlastně Rumančíková chtěla celou dobu tu situaci už vzít tentokrát na sebe. A na poslední chvíli si to celé rozmyslela a ani nevím, jestli to byla přihrávka, nebo jestli si balon ukopla omylem. Tohle ale prostě se musí vyřešit a být z toho gól, pokud Brno chce pomýšlet třeba aspoň na bod. No vzhledem k těm šancím z druhého poločasu, tak klidně Brno, kdyby teď vedlo 1-2, tak by se nikdo ničemu nedivil. Dvě skoro totožné situace po levé straně a dvě velké šance, které ovšem nebyly dobře vyřešeny, respektive ta první, víceméně ano, tam zahrála pouze smůla v podání Lokomotivy Brno. Teď ještě střídání. Ze hřiště odejde Veronika Sladká na straně Brna. A také s 20 Aneta Tomanová, která svou pouť také končí. A na místo těchto dvou hráček přijde Aneta Malatová s číslem 17 a s číslem 24 přijde na hrací plochu zkušená Lucie Lišková, ročník 97, která už je v Brně od roku 2019 a od té doby v 90 zápasech zastřílila 27 gólů. Na druhou stranu také získala 48 žlutých karet a 1 červenou. V letošní sezóně právě s Andreou Holou, která má 4 branky, tak právě Lucie Lišková je druhá nejlepší střelkyně týmu se 3 trefami. A je to hráčka, která se vyznačuje velmi tvrdou hrou do těla. Není to úplně oblíbená hráčka mezi soupeřkami. Ale možná přesně takový typ hráčky teď je potřeba na hrací ploše z pohledu Brna. Nicméně Brno si musí hlavně dávat pozor na zadní hrátka, ty naštěstí teď zachránila Hlaváčová. Poprvé u balonu Malatová. Lišková také. Poprvé bojuje. A hned ukazuje, v čem je ona silná, že opravdu umí rozdat něco navíc. Fuchsová, po ní Tenkrátová se Surovou. Surová prostavuje hru na Marcinkovou. Ne, tohle není dobrá přihrávka, hrát může Novotná. Velmi dobrá práce teď od Příkazské. Lišková se nabídla po lajně, ale nedokázala se tomuhle míči dostat dřív. Fuchsová to vyřešila dobře se Surovou. No ale hráčky Liberce trochu znervozněly po těch 2 šancích. Na straně Lokomotivy Brno, na kterých byly Příkazka a následně Lucia Romančíková.
Dobré přenesení hry na Marcinkovou. A zase dobrý návrat. Příkazské, která, jak to tak vypadá, se přemístila na pravou stranu, teď ale ztratila. A tohle je centro 16 od Škerdové. Dobře zasáhla Ruslerová. Škerdová ještě stále se snaží tančit u rohového proporku, ale na tuhle sambu nepřistoupila. Kristýna Příkazká, která dokázala ubránit libereckou křídelnici. A uvidíme další. Rohový kop v podání severočeského celku. Na zadní straně, na zadní tyči Lišková, která byla úplně osamocená. To se dalo hrát klidně i konstruktivně. Tak vypadá to, že díky tomu poslednímu střídání na straně Lokomotivy Brno došlo k nějakým posunům, ale ještě předtím, než si to celé rozebereme, tak na hrací plochu přichází s 23 Michaela Němečková a nahrazuje na place Anežku Marinskou. Samozřejmě střídání na straně domácího týmu. No a ještě k tomu těm posunům na straně Brna, tak Příkazká se posunula pravděpodobně na pravé křídlo a na hrot tak šla Lišková. Na teď obrovská šance, která měla podle mého názoru skončit gólem, ale Škerdová to teda trestu hodně nezvládla. Zvláštní rozehrávka, Škerdová si našla tenhle balon dřív než Hrazdilová. To byl čistý souboj. Ale to zakončení do odkryté brány teda vůbec nevyšlo liberecké hráčce. Lišková. Novotná, tohle je balon, který půjde pouze do zámezí. Příkazká, Lišková. No, může jít dopředu, ještě hledat na levé straně Romančíkovou, to byla velká škoda, že ten balon neprošel, ale Příkazká bojuje velmi srdnatě s Marcinkovou. V problémech je Aneta Burianová, která pouze odkopává míč do zámezí. Uvidíme. Vhazování na pravé straně. Šušolová. Liberec se dostal z vlastní poloviny, Černá. A napravo si říká svoji šanci Kantárská, ale Ruslerová zase tvrdě do těla proti nové hráčce na hřišti Michaele Němečkové. Nedala jí absolutně dýchat. Zatím výborný výkon kapitánky Brna Terezy Ruslerové. Další rohový kop v podání Liberce, který obstará Tereza Černá. Perfektně Lišková, která se vyšplhala nejvýš, odvrátila tenhle bal mimo 16. Marcinkové. Zajímavá střela z dálky, která končí v bráně. Tak tohle strašně bude mrzet Lokomotivu Brno. Ale nádherná branka Marcinkové, která natáhla z dálky z nějakých 30, možná i 35 metrů. Měla dost času, ta rána se jí povedla. No a Nela Hrazdilová prostě není úplně nejvyšší. Myslím si, že to nebyla střela, kterou by za normálních okolností neměla vyšší hráčka v bráně, ale bohužel Nela Hrazdilová prostě není nejvyšší vzrůstem a k té horní tyčce prostě nedosáhla. Nádherný gól od horní konstrukce, no Liberec se ujímá už dvougolového vedení. No vzhledem k těm šancím,
které tu byly. Podání Rumančíkové a také příkazké, tak je to velká škoda v podání Brna. Cinková posunutá a rozehrává přes Surovou. Dlasková opět na pravé straně může hrát. Kantárská. Skvělý návrat Rumančíkové. Burjanová ještě pálí z druhé vlny. Tohle bude out pro Lokomotivu Brno. Hazuje Jolana Ješková. Já jsem o ní mluvil, že ona už od roku 2022 je hráčkou Lokomotivy Brno a předtím byla hráčkou Slovácka. Nicméně zatím asi její největší úspěch bylo, když se svou střední školou gymnáziem ve Starém Městě postoupili v rámci mistrovství světa škol do Bělehradu na mezinárodní finále. No a nechyběla v týmu také třeba Andrea Holá, která je její spoluhráčka právě teď v Lokomotivě Brno. A další takovou známou hráčkou, která se zúčastnila tohoto turnaje v Bělehradě, tak je třeba například Jana Žufánková, která momentálně hostuje ze Slavie v FC Praze. Samozřejmě střední školu a gymnázium ve Starém Městě i vystudovala Jolana Ješková. Teď ale bude muset čelit opět Dlaskové. To Ines poměrně jde teď, ale Dlasková byla chytřejší, nicméně výborně Ješkovou zastoupila Ruslerová. Burjanová výborná na míči. Tohle je šanci pro Němečkovou. Michala Němečková ještě předává Dlaskové. Ta centruje, ale tohle je balon, který bude končit pouze v zámezí. Rozehrávat bude Nela Hrazdilová. Lišková. Má spoustu sil, je vidět, že chce pomoci svému týmu. Teď se dobře vrátila po tom ztraceném balonu. – 71 minut máme za sebou. Stav 2-0 pro Liberec, který konečně odskočil 2 góly od Brna. Těžký míč pro Příkazkou, která nemohla příliš reagovat. Hrát může Liberec. Tenkrátová. Další diagonála nad Dlaskovou. Tyhle diagonály Liberec hraje dneska hodně často. Na druhou stranu po pravé straně nejsou úplně příliš úspěšné v tom, že Dlasková, případně ani Kantárská, pokud teda nepočítáme tu první branku, tak velice málo dostávají balon do 16. Teď možnost na break. Lišková je rozběhnutá na levé straně, ale tu chybu tenkrátové napravila Surová. Dobře zakřižovala náběh Lucie Liškové. Rumančíková dobře hledala teďka Příkazkou. No ještě bojuje svoji šanci Malatová. Tady se bude pískat. Žlutou kartu uvidí Tereza Černá. Brno tak zůstane na polovině Liberce. No jo. Tady nebylo vůbec pochyb o tom, že Tereza Černá si možná i trochu počkala na tenhle souboj.
Zasloužená žlutá karta pro útočnici Liberce. Standardka, kterou rozehraje Hlaváčová. Hlaváčové, dobrý balon do chumlu před bránou. Fuchsová tam šla hodně neohroženě, ale vzhledem k tomu, že už měla balon v podstatě pod kontrolou, tak byla faulovaná Ruslerovou. Tady dobře odpískáno od Katky Hruškové. Příliš důrazná byla Ruslerová v touze alespoň snížit stav utkání a dát ještě šanci Brnu na zisk alespoň jednoho bodu. Tady bude Hrazdilová. Příjemná situace, Nela Hrazdilová se nezalekla ani tentokrát. Andrea Hola. Ale vypadá zajímavě, jenže Fuchsová dobře vyhodnotila celou situaci, byla včas z brány a nedala šanci. V tomhle případě Anetě Malatové, která šla po tomhle balónu. Rozehrávat tak můžou hráčky Liberce. Tenkrátová. Surová. Zase další balon dlouhý, který se snaží dostat Škerdová, jenže tentokrát byla zase příliš aktivní ona a k zemi se tak poroučela Ruslerová. Liberec velice často zkouší tyhle nákopy, ať už do lajny nebo přímo do středu pole, ale přišlo mi, že tahle taktika příliš nevychází na Lokomotivu Brno, že opravdu trenérka Petra Houtková dobře připravila svoje svěřenkyně na tuto variantu hry ze strany dnešního favorita Slovanu Liberec. A ve své podstatě se to daří eliminovat, když opravdu si vezmeme, kdyby Lokomotiva Brno se dokázala v těch situacích rychleji vracet, tak určitě by nedostala ten první gól. No a ta druhá branka, ta byla víceméně smolná, protože takhle to trefit, to se poštěstí jednou za čas. No a Marcinková si to vybrala zrovna dnes. Surová s Fuchsovou. Fuchsová musela dát z první. Velmi dobrá práce Příkazské. Marcinková ji ale nenechá dýchat. Dobrá kombinace. Vymyslí ještě něco navíc Příkazka. Ne, Šušolová se o ní postarala. Odstavila ji a bude z toho pouze odkop od brány. Myslím si, že Kristýně Příkazké bude nejvíc mrzet ta šance z úvodu druhého poločasu, kdy prostě měla vyrovnat. Ten zápas by se možná vyvíjel úplně jinak.
Malatová. Burianová nejdůraznější, Němečková se snaží udržet zádek bráně balón. Zatím víceméně daří, Šušulová je ale v problémech, Lišková ji obrala o balón. Malatová dokázala procpat balón na příkazkou, tam je ještě Holá, která ale dostala velmi prudkou přihrávku. Příkazka. Andrea Holá, jenže teď už až příliš vymýšlela. Hlaváčová. Na levé straně se hlásí o balón Lucia Romančíková, ta umí. 1 na 1. Hlaváčová, nakonec tahle střela, která se trochu podobala té od Marcinkové, ale Fuchsová zase není až tak malá vzrůstem. A Lucie Romančíková zase ukázala, že prostě 1 na 1 v rychlosti umí. Přerušováno bylo teď kvůli Burianové, která zůstala na hrací ploše. Odnesla si nějaký ten šrám. Ale vypadá to, že i ona bude v naprostém pořádku a tak Katka Hrušková nechá rozehrát golmanku Fuchsovou, balón rozhodčího. Tenkrátová. Velmi zajímavý balón, na který si nabíhá Kantárská. No zase, ta finální fáze z pohledu Liberce prostě nefunguje. Dobrý balon, který propadl k Tenkrátové, ta má šanci zvýšit skóre, ale proti teď byla Hrazdilová i její spoluhráčky, které tam byly ještě za ní. Brno teď přestálo další tutovku Liberce, navíc je tu další kontr, Burianová nenašla Němečkovou. Podíváme se ještě na tu situaci u lajny. Nepříjemně přišlápnutá Anna Dlasková u lajny, znamená standardní situaci v podání Liberce. 82 minut máme za sebou. Pomalu jistě se blížíme do závěru tohohle utkání, ve kterém Liberec v průběžném skóre vede 2-0 po brankách Burianové a Marcinkové. No, Lokomotiva Brno Horní Hršpice chystá další 2 střídání, ale pravděpodobně až po téhle standardce. U balónu je tam Černá a také Škerdová. Nakonec Černá si bere standardku na starosti a hledá zadní tyčku. A tohle je 3. gol do sítě Brna, který dává Denisa Tenkrátová. Denisa Tenkrátová dneska odehrála velmi dobrý zápas, měla tam občas takové zkraty, kdy jí zůstal balon za nohami, ale teď si perfektně našla ten prostor na zadní tyči a zase horní tyčka pomohla Liberci k tomu, aby zvýšil stav svého vedení, ale troufám si tvrdit, že ten gól na 2-0, který vstřelila Marcinková,
dost výrazně položil naděje Brna v tomhle zápase, že do té doby, když to bylo 1-0, tak mi přišlo ještě Brno takové, že opravdu chce ukázat, že na to má. Jo. Střídá také Liberec, ze hřiště odejde Škerdová společně s Marcinkovou a na hrací plochu přijde s 15 Sára Vančurová a se 4 Natálie Rolová. No, co se týče Lokomotiva Brno, tak ta taky střídala. Na hřiště přišla s 8 Silvie Raušová. To bylo jedno ze 2 střídání. A také s 23 Adela Tomanová, která už napadá rozehrávku Liberce. Znamená to, že s 11 odešla ze hřiště Kristýna Příkazská. A pravděpodobně s 9 Andrea Hola skončila dnešní představení. Poslední 5minutovka základní hrací doby, u balónu kapitánka Liberce Šušolová, která předává balón do levé strany, ale předtím byla faulovaná. Dlasková. Po ní může hrát Rolová, která bude centrová, na přední tyči otravuje život Ruslerové Němečková. Ale neprosadila se k nějakému zakončení. Teď tvrdý střed Burianové s Liškovou, ale Lišková ta nechodí pro ránu daleko. Ale daleko se nedostala. Surová. Kantárská. Němečková protečovala do lajny na Sáru Vančurovou. Ještě jedno střídání na straně Liberce. Padá to na Anetu Burianovou, která skončí svoje představení v dnešním utkání. A na její místo přijde s 10 Barbora Chládková. Vančurová. Výborně ji teď ubránila s 17. Aneta Malatová. Liberecké hráčky si to ještě celé zopakujou. Dobře, Haklová, jenže opět předstoupená Němečkovou. Černá. Napravo se hlásí Anna Dlasková. Její centr do 16. Velmi dobrý. Razdilová si připisuje dobrý zákrok. Teď se snad vůbec podruhé v tomhle zápase povedla ta situace balonu do pravé strany a centr do 16. v podání libereckých fotbalistek. Razdilová mezi tím už vykopla.
Malatová nenašla Liškovou. Je potřeba si říct, že Brnu se to trošku rozsypalo. I možná vinou těmi střídáními. Ale myslím, že klíčový faktor bylo hlavně to, že zkrátka Lokomotiva Brno nedokázala z těch dvou velkých tutovek, Příkazské a Rumančíkové, střelit tu vyrovnávací branku za stavu 1-0, protože to by ten zápas poslalo úplně do jiných rovin. Bohužel opět přišlo to, co vlastně v prvním poločase, kdy Rumančíková tam měla tu velkou, nebo velmi dobrou situaci, kdy dávala pod sebe. Na brankové čáře to celé hasila Surová. No a z protiútoku přišla branka na 1-0 v podání Burianové. Podobná situace vlastně přišla i teď, po dvou velkých šancích se pak trefila trošku až, bych řekl, zázračným způsobem Marcinková z veliké dálky. No, ten třetí gol, to už je pouze třešnička na dortu v podání Denisy Tenkrátové. Mezitím nastaveno 4 minuty v závěru tohoto zápasu. Ale Liberec už má nahráno, v tomhle zápase už zřejmě k žádnému překvapení výraznějšímu nedojde. Slovan se tak zase přiblíží po tomhle zápase Slovácku v tabulce. A samozřejmě v nastavbě ho bude chtít atakovat a předskočit. To si myslím, že bude hlavní cíl svěřenkyň Jiřího Kajzera. Naopak na druhé straně Lokomotiva Brno, ta se bude muset soustředit na ty boje o záchranu tím dnešním zápasem, kdy možná i měla šanci s tím ještě něco dělat za stavu 1-0, tak si zkomplikovala tu situaci, zůstane předposlední a myslím, že zásadní zápas v boji o sestup bude ten příští týden, kdy vyzve FC Prahu. Oba tyhle týmy se zrovna nepotýkají s ideální formou v úvodu jara. Tak ještě Rumančíkové centr a možná šance na snížení, které ale odmítla Lucie Lišková tím špatným zpracováním. Fuchsová po ní Surová. Raušová ještě bojuje o balon. Ale už je to takzvaně znouzecnost. Tohle je faul útočný v podání Lucie Liškové, která byla příliš agresivní v souboji s Tenkrátovou.
Lišková to ještě zkusí, proti sobě má Surovou, ne, pardon, to je Tenkrátová, Lišková postupuje po lajně. Dokázala i dostat balon do malého vápna, ale tam ve vodí Fuchsová, takže nic zvláštního pro hosty z Brna. No a tohle je všechno, co se stalo v dnešním utkání. Sudí Katka Hrušková právě teď ukončuje tento zápas mezi Slovanem Liberec a Lokomotivou Brno Horní Heršpice. Domácí získávají další 3 body do tabulky a dotahují se na Slovácko na rozdíl 2 bodů. Na druhé straně Lokomotiva Brno zůstává na 7. místě, bod od sestupu. Za sebou má FC Prahu, s kterou svede ten další zápas v dalším kole. Bude to velmi zajímavé, co se týče té dolní části tabulky. No a já doufám, že zbytek základní části nabídne další zajímavé momenty, jako se udály v tom dnešním utkání. Třeba gol Marcinkové byl naprosto výstavný, ten se před chvíli viděli, no a závěr se krásně povedl pak i Denise Tenkrátové, která perfektně trefila o horní tyčku hlavičku. No a zvýšila na 3-0. Liberec tak získává, řekl bych, povinné vítězství. Nicméně Lokomotiva Brno se nemá za co stydět, za stavu 1-0 mohla ten zápas zdramatizovat, mohla ho dostat do úplně jiné roviny, jak už jsem tady říkal v průběhu zápasu. Nestalo se, no a tak odjíždí z Liberce poražena. Ode mě to...